Ciao, abbiamo finito il gioco, un grande numero di Trackmania forever. Knack, tac, knack, forever. Ah! Dobri, non usa una pura. Perché te vedete se boom. C'è tu. Ti crasso, se male mi pazzo di track, ehi. Perché te... Nira Trackmania, te tacco. E come formulisto, lei? Come ne vedi, io? E dopo se formulovara. Oh. Ma che sono ešte jakoby další edice, které třeba nejsou jenom formulový, ale pak je ještě Trackmania 2, ale tohle je prostě top. Hlavně se mi na to podařilo najít, že jo, asi základně, že se mi na to podařilo najít prostě, vlastně se mi to podařilo najít zadarmo, že jsem to nemusel stahovat placeně. To je na tom asi úplně to nejhlavnější, jo, jako já bych to jinak nestahoval. Jo, vlastně mi to dával na CDčku, jo, ale prostě nakonec se to netažilo. Nakonec to nějak nešlo a prostě to tak. Jump! Jak tam jenom naskakuje ten čas, ne, počkejte, takhle, doprava, dělej, tak, jo. Tato mapa není krátká a není ani dlouhá, je tak středně dlouhá. Byl jsem začátečník, když jsem tuto mapu ještě stavil, takže to není úplně pokročilý její level. Mám v plánu postavit nějakou terénní jako rally trať. Počkejte, tady nějak odbočím. Jo, počkejte. Kurňa, jsem tady zabloudil, že já se nepamatuju, kudy to vedlo. Ajoj, tak je to. Ojojoj, počkejte, to jako není úplně asi moc dobrý. Tak tím pádem to byla tamhle ta, teda tohle, no. Jo, už si vzpomínám, tamhle to vede doprava, no. Tady musím dávat pozor, jo. Joj, že to říkám, ne. Tady musím dávat pozor, ježiš, až tady, jo. To je tráda lidi, to bude video na 58 let. Počkejte, bum. Každopádně teď už vím, kudy je. Jako mě si tato mapa teda osobně hodně líbí. Mě si ta trať mega hodně líbí. Sledujte. Run. A jdeme. Za to je dobré časy, jedem, hop. Už jedem já, ne. Už jedem nějaký ty 3 minutky. Možná je trošku jakoby má zlejší kvalita, že není tak kvalitní, ale mě je pro mě důležitější plynulost v Trackmanii, než jakoby Full HD, jo. To je asi jediné, co si pamatuju na týhle, že tady se musí zabrzdit. Že tady já jsem to tolikrát podělal, vždycky jsem na to zapomněl. A vždycky jsem se objevil vždycky. Že tady jsem ještě neměl checkpointy v té době. Tak jsem se spadnul na začátku, vždycky jsem jel. A zase jsem to rozparenil úplně na max, zase asi takhle 4krát se mi to stalo. Já jsem normálně byl na prášky z toho lidi, jako fakt. Jak se v té stopě udělá vždycky taková placka, to je takový divný. Vždycky jak zakašlu, a začne to plackou. A jo, fakt že jo, ne. No, teď jsem pěkně nek... Tak, jedu. Já ani nevím, jak se to píše, to ability, I can fly.
touch the sky. Blah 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 blah. Believe I could fly to touch the sky. Je tohle si ještě taky pamatuju na té mojí trati. Tady dávat pozor, no. Jedem lidi, oj, tak rajta. To. Tohle se stane, když místo šipky dáte... Ne, já jsem se překliktal, jsem se tedy... Tyva, a to je brutální kus. Ježíšku, amen, krámen, kámen, amen. Ale řeknu vám to asi takhle, mě se vůbec nechce už. Že jak to jezdíte celý takhle dokola, tak je to trága. Takhle na volno bych jedem. LOL. Hele lidi, tady se osobně těším, tady konečně můžu jet. Já mám takový pocit, že tam na konci je hned vylítávka, jo. Jo. Tady mám takový pocit, že taky. Jo, tak tady ne. Aha, no. Vím, že u jednoho to je hodně zákeřný. Takže já budu radši dávat pozor u všech. Ale vůbec si nepamatuju, kterýho. Snad to tamhle toho naproti, nebo u nějakýho... A i ty zatáčky to je OK, ale vím, že u jednoho to je prostě mega zákeřný. Že musíte rychle doprava zatočit, prostě jinak můžete. No tak to je tenhle. Počkejte, jdem. Ne, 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 tady se nesmíme sem najít, ty vole. Já vám ukážu, co se stane, ale pak se sem dám, jo. A teď můžete brzdit a vracet se, jak chcete. Se prostě nevrátíte, pak je jediný způsob a to je tady nějaký pokraj. Prostě už se nikdy v životě nevrátíte, lidi. Alebo možná i jo, aj. No a je to váj. Jo, tak já se sem jdu teď umístit. Jo, takhle, no, a tady, kde jsem byl, kurňa. Takový pocit, že tady jsem byl. Ping, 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 jsem. Jsem tu, ale vynuloval se nám díky tomu čas, no. Tak já to tady vidím, jedeme zhruba nějakých 9 minut, jo, já to vidím. Jedeme míně... Ne, ne. Lidi, tak to nedáme tak kruto přísný. Maria pano. Dobrý, no tak mě crashla hra. Tak sorry lidi, no. Tak jsem tu zpátky. A jdem se tady najít tu. Tam, kde jsme byli. Ale ať to je zase trošku fair, protože vy byste piskovali v komentářích. Jak jsem se převrhnul. Tak se, no počkejte, to jsem se položil hodně daleko. Aj tak rajta. Tvoje je tady někde checkpoint přede mnou, jak mě asi trefí. O, pozor, pozor. Já jsem to normálně vybral. Ty kráso, já mám 120 fps. A teď musím sem, jo a jdem. Teď už se nesmím nic podělat, že já už to chci dojet, už je 10 minut a zase ten fraps. Přeci jenom zabírá asi miliardy tuny místa, jo. Vy se asi říkáte, Pepo, proč netočíš přes... Bandicam.
Ten pokam ta... Já to si ze mě prdel. Co to dělalo jsem zase s máčkou? Protože točím přes kamtázy nebo jak něco. Víte, co to je život? Já nechci točit přes tohle. Protože to pak není tak kvalitní jako přes Fraps. Nejlepší na tom je, že Fraps má jakoby doopravdy 60 frameů, jakoby FPS. Třeba Bandicam tento nabízí taky až 120 frameů, nebo FPS. Ale přitom pak, když se podíváte na to video, tak jasně vidíte, že Fraps v plynulosti vede. Když si nastavíte 60 FPS. Já už jsem se lek, co tady bude, ne? Tu mapu jsem stavěl asi zhruba 2 hodky, víc ne. Ne. To nemůžeme vohcat lidi, jenom znova. Ježišmarja, panu. Jdeme zkazí den lidi. Počkejte, nepad se někam líp. Kde to jsem? Já jdu jenom okouknout, kde to jsem. To jsem u checkpointu, takže dávám co to dalo co. A jedu. Bam. Krásno 12 minut. Jakoby ne úplně celých 12, jo, protože já ten zvuk mám poštěný trochu díl, já to pak ustřihnu. Ale jako je to taky poměrně dost. Ne! No tak lidi, na to já už nemám trpělivost. To ne jako. Prostě na to já už nemám trpělivost, dej. Normálně mi ta trpělivost došla už. Normálně prostě si plácnu třeba sem, abyste neřekli. Co dělám? LOL? Jo, dobrý. Počkejte! Dobrý, jasně no, takže znova. Dá se vůbec si takhle po kraji. Hele. Hele, já mám pro vás doporučení. Dá se to, když to takhle srovnáte, tu formuli. A pak rychle. Takhle si najdete na kraj. Jenom se rozjedete. Jo, takže to jde. Ne, sem nechci. Ty krásko lidi, jak já dlouho už jedu. Už vám říct upřímně, už mě to nebaví, protože já jsem byl hodně daleko. Představte si, kdybych měl být u toho checkpointu, kde správně mám být. To by bylo video na 40 minut. Protože... Ne! Jo, protože já bych správně měl být až tam úplně to, ne. Uděláte si ze mě prdel, ta stejná chyba. Ne, překlu se! Fuj! Teď se mi z celého srdce ulovilo. No bejte převrhlej a jít zase někam úplně dozadu. A jdeme! Vááááá! Turbo boost! Maria pano. Jako kam mám tady jet? Hej, víte, co by zkazilo den? Já to teď teda vyzkouším jenom, jo, ale nebudu to, pak se sem někam položím. Ale víte, co mi zkazilo den? Nevím, jestli to dobře vidíte. Ale tamhle je cíl. Aby my se tady jeli prostě a jo. I believe I can fly.
Hej, lol, tohle je taky pokračování mapy, jo. Počkejte, jdu to tady trošku prozkoumat. To mě zajímá, kam tato mapa pokračuje. O, to je hezký, ale... O, položím se sem, aby se neřeklo. Ne! Jsem se nechtěl. LOL! Počkejte, počkejte, brzda, brzda. Pipi piri pipi pepi I believe I can fly. I believe I can fly. I believe. Super lidi, máme to. Takže jestli se vám videjko líbilo, dejte tam lajčík. A uvidíme se někdy příště, tak zase nazdar.